vážení po spoždění vlaku, rychlík číslo 882 linky L18 do praxe České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 21 hodin 10 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, rychlík číslo 882 linky L18 do praxe České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 21 hodin 10 minut z důvodu mimořádné události nejedou.